Ne, ne. Je taky zařídky nemusím jako dokumentovat. Jasně. Jde. Jaj, bože. Nevím si ani představit, že by si to pak urobil. Nemáme krásnou přírodu. Nádherný. Je taková jako netknutá. Tady moc lidi nechodí. No. Poslední jedna věc. Tady získáš hodně energie. Jo. No. Mirečku, no? Doufám, že tak je toto. Má netrafí nějaký konár, když na to pozorám. No, určitě. Tam ten strom je krásný. Vidím. Přírodní. Prostě spadl. Udeřil do něho blesk. Jo. Ale bez prostě lidského nějakého. Takže zůstal takový. Jo. A tady vidíš to samé. Žádný lidský zásad. To už je lidský zásob. Vám ti ukážu, trošku dal opět nelidský zásob. Zásob. Tady mi vypnul ten telefon, víš? Jo, jo. Tady se podíváš, je typicky. Tak je to vytvořená příroda. To už úplně totálně. To je. Co to jako je? Jsem se díval ve místě, tak je tam část ruky. Jo. To nikdo nechal. Ne? Ani na to nešahám. No. I to patří k přírodě. No, jako, když točit tě a držet mobil v ruce, dávat pozor, aby nespadl, a ještě pozor aj na přírodu, tak to je trošku zložité. Zložitý proces. Převedu 4 kolečka, jen. A nemyslím si, že já budem za tebou utěkat.